Dobré, pane mi. Dobrý den. Pojď sem, až sem. Tady. Nechal jsem pokropit trávník. Já jako proto, co to nazvalo, tam byl takový, že vlastně jako nemám nic, takže to nedávám.
jako to je, že to se nám bylo podařilo, To je jedno, jasně. A to je druhý gol zlatý.
Tady vykombinovaný ze středu prostředí, že on byl zabíhal za něj, to byl pan Mikul, podal byl na něj. On dal v podstatě ty druhé a všechny ty druhé. Aha, aha, tak ještě byl na něj. Hošík, nemluvte na té hřišti. Hráli jsme na tom hřišti, protože ve hřišti na té velké hřišti, když jsme hráváme na jedině. A to tam bylo. Jo. Hráli na té záležní, ale jsme hráli na jedině. To mě překvapilo, myslím, že hrůže. Oni stáli po té léně, tam tam bylo pět. Pět, no. A někdy se to vykonilo. Jinak to je Roman, je hrát se na straně.
No, hrál takhle. On si dokáže to malo trochu toto pohledat. To je přesně. Jo, to bylo tam. Jo. Thank you.
Come on, come on, come on!
Pěkně zase. Čau. Hey, hold on, wait, boy, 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 bo
Nemůžeš mě furt. A zase je to, tak ten první kolik. Ano, běž dopředu. Ano, běž, dívej, jestli to je 4 a tady to už nevidíme. Kdo obyhá ještě to, pane? Ora.
Yeah.
Když jsem hrál, ale já tak bylo to nějak vyskuje. Dával goly asi. Bože. Davide, klid! Ale
Bčko. Tak, tak, no, je to. Co to bylo písmo, že? Dobře.
boss. Tak je to mladé. Thank you.
tady vystřídáš, nemůže. To vidím. To je důležitý, že jsem se co je? Penalta! Jasně. Kartu! Co vymýšlí teda? Thank you.
nějaký gol, tak to je ještě. No, nějaký, co to zvětší, já to počíval. Kdybyš ještě nechali teďka dát gól, teď gól má na vlastní. Konečně je tam pořádný fotbalista. Ten je záludný jak svině. Miro na bránu, na té vyskoč jeho. Studijní materiál byl na kope standardu z 25.
ulici.